Takže co se dá to nový videa, dneska jsem tu s Aničkou. Čau. A jdeme hrát Minecraft. Jo lidi, já jsem se rozhodla, že půjdu do survivalu, Anička bude v kreativu. A já jsem si takhle připravila věci. A jako si ještě dodělám a můžeme jít na to. Já se tady takhle jako Jo. Takže čau všichni, máme tady nový video a dneska bude video z Minecraftu. Tady Steel. Čus. A jdem na to. Anička totiž točí na svůj. Ano. Swinging. Tak počkej, mám ukážu na barák. Hej, proč tady něco ničíš? Co? Co tady ničíš? Nic. Jo, něco jo. Proč by se tady asi Kdybyste se divili, dneska strašně seká. Možná tam mám nějaký viry, víte, tady ty reklamy. Okay, no tak. Tak a kdybyste se prostě ptali, proč se ti to tak seká, tak prostě pochopíte to, že se mi to seká a já si tam mám nějaký věr, dám to dobu. Dám prostě táto, aby mi to spravil. Nedá do survivalu. Chceme zabít Aničku. Ty jsi kreativu. Jo. Tak když to říkám naopak. Jednou ani. Nezapomeň jednou lítat. Jo, dobře se schytila do pasti Ani. A do jaký? Vypadni. To bylo jenom sranda. Nebude tě hned setnu. A nebo přepnu sebe a teď mě můžeš zabít. Ne. Když jsem si na tebe vzala diameč, tak jsi mrtvá. Počkej. Nemůžu, jako tady je zombík. Co děláš? Zabijím se. Proč? Teď já tě dávám do toho. Teď já tě dávám do. Mě to baví. Jelej. Anička 32 umřela, když se pokusil plavat v lávě. No, to je normální. Já vím, mám myslím normální. No, on to nejseš, no. Anička je totiž posera a nechce být v survivalu. Prostě mě to nebaví být v survivalu. A přitom, když jsme si měli spolu bojovat v tom survivalu s koulema, taky to bavilo. Ani vždycky tě můžu přepnout. A už tě nepřepnu. Tě navštívit v oknem. Můžu tě zabít kočkyčku? Ne, prosím. Buď tebe nebo kočku. Ani tebe nebo kočku. Nekecám, proč by se mi asi zabíjela. Co jako zabíjíš? Co jako děláš? Ty jsi mi chtěla pustit psa, viď? A jako proč? Když ty mě nic neudělala. Jak chceš? OK. Já jsem to nic neudělala. No další. Hej. Hej, kočko, pojď sem. Já mám do survival. Blbá. Kočko, pojď sem. Ču. Já tam
na ní lezu jak bída. Vážně. Nezastaví. Já. Mám jí zabít. Ne, zabít ne. Tebe zabiju. Ani ty jsi mi rozbila ty hlavy. Ani. Proč mi rozbíjíš ty hlavy? Počko. Tak jo, tak jak chceš. Zabíjíš mi hlavy? Rozbíjíš mi hlavy? Jak jako zabít? Jestli mi dáš ještě jeden na schvál, tak jdeš prostě ven. Jak jako? Do survivalu. To je pěkno. Funguješ. Hej, ani asi nám na střeše bouchnul creeper. Trošku to tady máme zničený. Kde jako jsi? U koně? U koní? Já si jdu proč na koni. Já jsem na koni. Mě jsou to příčiny. Musíš se za mnou. Já nevím, já nevím. Kdo by za to jezdil? Tady je hodně koní. A kráv teda. Tady je takový cíl. Zase. Pryč. Ne, já jsem ztratila mi koníčky. Kluci mě milovaný. Teleportni se na mě. Proč? To zase se. Koně fakt. Jaký? Pro mě nebaví. Ty zabíš mého koně? Cože? Zabíš mého koně? Proč ty děláte? Nevím. Já to nevím. Ty jsi nevím. Ty. Ani, ale přece nejde o to, abys mě viděla ty, ale jde o to, abych viděla já tebe. Proč? A jako, jak se bude jmenovat? Ani. Nevadí, že ti uteče kočka. Teď jsi mi pustila mýho koně. To je můj kůň. Máme Ne. stejnýho. A proč jsi dělala to brnění? Nevím. Hej. Se klidně připojil, to mě to nevadí. Nevím, proč jsi fakt vzal stejného koně. Tak tě nechal. No ale já jsem tam měla první tetem.
Tohle brnění. Ach jo. Anička asi nezná moderní technologii. Ne, blbě. Ne, tady to dělají normálně. Hej kluci, oni jsem zasekli. Připoutat, vole, tě říkám. Pojďte mi to. Nepůjde. Nebo jaký máš? Ne, odpoutat. Vlastně. I co to zabíjí? Proč jako nehraje se mnou? Ani. Oslovy. No, Super. ne, já mám osla. Tak si na něj dej sedlo. Já musím ho nejdřív najít, ale. Budu žít pod zemí. Co? Wow. Budu žít pod zemí, říkám. Wow. Co, už si nekojde, že já pod zemí. Wow. Železo. Hej, proč kopej, ty jsi kreativou? Kde jsi měl baráček asi tady?